Ahoj lidičky, všichni vás zdravím u dnešního videa. Dnešní video zase bude pro nás, pro ženy a bude o kosmetice. Víte z minulých videí, že hodně používám kosmetiku Mary Kay, s kterou jsem naprosto spokojená a taky kombinuju s jinýma firmama, s jinýma výrobkama. Takže jsem se schválně objednala 4 výrobky, abych porovnala. Takže lidičky, co to jsou za výrobky? Hned vám to ukážu. Je to liftingový serum. To je úplně super, to vám pak řeknu. Fixační gel pod make-up. Zázračný oční krém. A transparentní minerální pudr. Než naneseme tyhle ty produkty, než naneseme liftingové serum, tak jsem si pleť vyčistila s tím zázračným čističem pleti. To je gélový čistič pleti, který vám odstraní odumřelé buňky, který prostě tu pleť máte krásně vyčištěnou, neleskne se vám. A fakt je super. Poté jsem ještě odstranila regeneračním hydratačním tonikem a poté jsem dnes nanesla hydratační krém, ten je fakt super. Tak jdem na to. Tak, napřed zkusíme tenhle ten, jak jsem říkala, zázračný oční krém. Proč je zázračný? Minule jsem vám ukázala, že používám telaten, ten taky je super, ale jak už jsem starší, tak ty vrásky mám hlubší, tak telaten, ty hlubší vrásky vám úplně vypne, vyplní, nebo jak to mám říct, prostě se zaměřuje na ty hlubší vrásky a na tmavý kruhy a tak. Fakt je úplně super, jsem úplně nadšená. Takže nanesem. To je zajímavé, že prostě po nanešení toho krému, jak očního krému, tak i liftingového serumu, prostě úplně cítím, nebo úplně cítím, jak ten krém i ten serum, jak pracuje, jo? Prostě to je zajímavé. Jak to tam štípe, jo? Prostě, že to něco dělá, jo? Tak. Takže to máme. A teď nanesu tenhle ten liftingový serum. Jsem s něj úplně nadšená, lidi. Fakt, tenhle ten serum úplně vám vypne pleť. Zvýrazní vám kontury obličeje. A jak říkala jsem už úplně, jak po nanašení, úplně cítíte, jak pracuje, jak to vypíná tu pleť. A fakt je to zázrak. Takže nanesem. Jo, prostě fakt cítíte, jak to pracuje, jo, jak to úplně štípe, jak to tu pleť vypne a vlastně zaměřuje si i na ty kontury obličeje, že vám vyniknou. Pak jsem lidi úplně nadšena. Čekám, chválím to jenom ty produkty, které mě fakt vyhovují, které fakt za to stojí. Nechci vám něco ukazovat, co nefunguje jen kvůli nějaký reklamě. To fakt nedělám. Jako nevím, jestli to je vidět. Ale fakt. Fakt to lidi funguje. Teď cítím, jak to šipe. Tak jemně, jo. Tak. I na takhle, když tak úplně cítíte.
ta pleť je taková napnutá. Super. Takže máme nanešený liptingový serum a teď podkladový gel fixační pod make-up. Já jsem používala tenhle ten, ale tohle je číslo 2 a číslo 1 od Mary Kay. Prostě tu pleť máte jak zrcadlo. Fakt to je důležitý pod make-up mít tenhle ten fixační gel. Make-up vám krásně drží celý den, pěkně se rozetírá. Tak. Máme to. No a teď nový odstín N150. Já prostě nejsem kosmetička, takže doufám, mě nikdo neodsoudí, ale já to vždycky dělám takhle. Nesu a pak jenom rozetřu štětce pořádně. Fakt to je super. Říkám, ta 190 už byla fakt pro mě hodně tmavá, ale ta 150 teď je tak akorát. Ten make-up mám fakt vydrží dlouho, někteří píšete, no, že jsou ty od Mary Kay produkty super, no ale cenově, jako já si nemyslím, že to je nějaká buchy, nějaká drahá kosmetika, protože i když v drogerii se taky pořídíte make-up za těch 400 a vlastně tenhle ten stojí 490, jo, takže fakt nějaký velký rozdíl není a za druhé ten make-up vám vydrží nebo mě určitě minimálně půl roku a to používám každý den make-up, jo, takže já si myslím, zas to není buchví nějaká velká cena nebo prostě nějak drahý, ale zase přidám 100 navíc a budu mít kvalitnější make-up, s kterým budu spokojenější. Takže máme to. Takže nezapomenu takhle ty kontury tady, pak to nevypadá moc hezky. Takže doufám, že vidíte. A zbývá nám transparentní pudr. Proč to nevyká? Jsi mě dostal na rty. Takže já používám tenhle ten štětec, která mě vyhovuje víc. Proč jsem nadšená z tohohle pudru? Za prvé, že barva make-upu vám zůstane nebo zůstane stejná. Že vlastně hodně složitý pro mě je sehnat si stejný pudr k odstínu make-upu. Po každý se mě prostě to nepovede. Jednou to mám, ten pudr mám tmavší nebo světlejší a nevypadá to moc dobře. Tenhle ten transparentní vlastně zanechávám barvu toho make-upu stejnou, srovnávám nedokonalosti a vlastně neleskne se vám pleť a vůbec není ho vidět na tom obliči, vůbec. Takže je úplně super.
Já si myslím, stačí. Podívejte jenom fakt trošičku a víc nepotřebujete. Takže. Takže lidičky, doufám, že se vám líbily produkty, že jste, pokud byste měli zájem, napište mě, já vám odpovím na otázky, ale říkám, z těch všech produktů, co tady mám, nejvíc jsem nadšená. Číslo 1, liftingové serum. Samozřejmě proto, že už ho potřebuju. Samozřejmě, to je číslo 1, krém oční, číslo 2. Teď, který mám dát číslo 3? Asi pudr. A pod make-up. Zisačný gel. Takže lidičky, říkám, pište pod videa, pokud chcete něco vědět víc o těchto produktech. Fakt mám je vyzkoušených a ráda vám zodpovím na otázky. Jinak chci vám popřát hezký den nebo večer a budu se na vás těšit v dalších videích. Mějte se hezky. Ahoj.